článek. Možná vám to připadá předčasný, že se do žádného psaní článku nepouštíte, ale zase tak úplně předčasný to není. Školitel už vás bude nejspíš nutit během magisterského studia, abyste se pokusili sepsat třeba ty výsledky i formou článku během doktorandského studia, je to samozřejmě. Tam musíte mít nějaký počet těch prvoautorských článků, který sami zkuste nevrzát, prosím, který musíte prostě odpublikovat a být jako třeba prvním autorem. Takže dřív nebo později, za relativně dřív vás to čeká, takže je dobře, abyste se s tím trochu seznámili. Navíc to byla ta vaše hlavní náplň práce, prostě výdobytkem výzkumníka nejsou objevy, ale články, takže podle toho jsou hodnocený a tak, takže to strašně důležité. Tak, co je účel odborného článku? Prezentovat odborné veřejnosti vlastní výsledky, je to bezpodmínečně nutná součást vědecké práce, i když je to někdy zatraceně otravná součást vědecké práce. Ani ne tak sepsání, jako potom spíš jako ta finalizace, dostat to opravdu do kvalitního časopisu, to někdy prostě jsou nervy a nervy. Tak, první věc, musíte si ujasnit publikační záměr, ještě než začnete, než vezmete do ruky klávesnici a píšete takovou myš, tak si musíte ujasnit, jaké výsledky jste získali, co chcete publikovat, koho to bude zajímat nejspíš a jak moc je to zajímavé. Protože to, a taky jestli ta studie byla předregistrovaná, že tyhle věci rozhodují o tom, do jakého časopisu se pokusíte ten článek sepsat. Takže výběr časopisu, to je hned druhý bod po té, co jste si tohle všechno ujasnili. Existují různé typy časopisů, liší se podle oboru a zaměření. Samozřejmě liší se podle kvality a náročnosti recenzního řízení a liší se podle prestiže. Některý jsou prestižní, některý nejsou. Můžete to někdo zašlápnout? A to je to někdo mohlo, já jsem tíž naše, kde je vůbec to vidí. Já bych se pohledal, co bylo to. Bylo to jenom. Existují i jiná hlediska, třeba jaká je, kde vychází ten časopis. Takže když budete něco posílat z Čech do japonského časopisu, tak se budou velmi podivovat a řeknou si, no asi už jste vyzkoušeli všechny časopisy v Evropě a teď už ze zoufalství všude vám to vrátili a ze zoufalství to posíláte k nám, tak to si laskavě nechte. Pak jako je docela zajímavý se podívat, kdo je v redakční radě, nebo dokonce editor, protože to bude někdo, kdo se zabývá podobnou problematikou, tak je větší šance, že ho to zaujme. No a někdy je dobrý se kouknout, nebo vždycky je dobrý se podívat, jestli jsou potřeba zaplatit publikační poplatky za publikaci v tom daném časopise, nebo ne, nebo je to zadarmo. V současné době je to docela důležitý hledisko, protože vydavatelé časopisu se zřejmě zbláznili, nebo byli blázni vždycky, ale teď už to trochu přepískli. Dřív se to projevovalo tím, že ty vědecké časopisy byly příšerně drahé pro knihovny. No dneska zjistili, že takhle to nemůžou dál fungovat, protože v době internetu všechny jako články se dřív nebo později ocitnou na webu a tím pádem, proč by si lidi kupovali tak nesmyslně předražený vědecké časopisy, no tak začali vybírat od autorů publikační poplatky. A ten autor to rád zaplatí, rád vůzovká, protože prostě podle toho je hodnocený, podle toho, jak
kolik článků má v kvalitním časopise, takže je ochotný zaplatit i velmi nesmyslný publikační poplatky, náklady na elektronické vydání časopisů, to může být, ty se pohybují v řádu no, maximálně stovek dolarů, spíš míň, a publikační poplatky asi nejlevnější, co jsem koukal v zahraničních časopisech, je dneska tak 1,5 tisíc dolarů, ale jsou časopisy, které se nestydějí požadovat autorům třeba 3-5 tisíc dolarů. Což je prostě hrozný. Většinou to, jako autoři to zpravidla neplatí z vlastní kapci, platí to zprostředkovaně daňový poplatník, protože prostě z grantu musíte zaplatit, nechat si tam velký peníze na publikační poplatky. Takže dneska, když chcete, když publikujete v nějaké oblasti, kde teda už převládly tyhle ty časopisy a začínají převládat skoro všude, tak jako počítejte s tím, že ta publikace vašeho článku přijde na víc peněz, než nakolik vás přišla celá ta studie. U mě je to naprosto běžný, protože dělám levné studie a publikovat to v těch časopisech je hrozně drahé. Takže je potřeba i uvážit, jestli teda máte na to, abyste to publikovali v tom časopise. Tak, poté, co si vyberete nějaký, předběžně vyberete nějaký časopis, tak si přečtete podrobně instrukce pro autory. Měli byste si, tam by vám měli napsat, co teda teoreticky budou, jaký články by chtěli, aby se tam posílali, o čem by měli být, jak dlouhý ty články, jak, a v jaké formě, jo, jak je členění toho článku, jak mají vypadat citace a podobně. Některé časopisy vyžadují, abyste jim poslali s tím článkem třeba písemný souhlas spoluautorů a tak dále. To někdy zase ovlivní, řeknete si, hádu tady toho časopisu to posílat nebudu, protože tam chtějí něco trochu jiného, anebo by to bylo příliš náročné to připravit do tady toho časopisu, tak si vybaví nějaký jiný. No většinou za tolik na výběr nemá. Když si teda vyberete časopis, tak začnete zapisovat ten článek. Doporučuji psát ten první draft, zejména takový ty kapitoly jako úvod, diskuse, někdy i výsledky, ale tam to není tak zásadní. Doporučuji to psát v rodném jazyce. Teprve následně to přeložit do angličtiny. V angličtině budete nejspíš publikovat. Já vím, že většina z vás prostě kouká na Netflix nebo prostě na hru o trůny angličtině a vládne angličtinou nesrovnatelně lepší, než vládne moje generace. Nicméně ta odborná angličtina je přeci jenom trošičku jiná. A navíc, věřte nebo nevěřte, tím rodným jazykem vládnete přeci jenom lepší, než tou angličtinou. Může vám připadat, že ne, že se krásně domluvíte všechno, ale ve skutečnosti ten slovník máte bohatší nejspíše. A ten cit pro ten jazyk máte nejspíš lepší pro ten rodný jazyk. Takže bych doporučoval, abyste minimálně prvních 50 článků, co budete publikovat, takže to vám vystačí, řekněme, do 40 nebo možná někomu to vystačí bohatě do konce života, ale prostě, když budete úspěšní, tak prostě první do 40 let prostě těch 50 článků, který vlastnoručně se píšete, ne, že na nich budete připsáni, to by vám tak mohlo vystačit. Tak těch prvních
prostě 50 článků se pokuste, napište aspoň ty kapitoly, o kterých jsem mluvil, nejdřív v rodném jazyce a potom, když se s nima spokojený, tak to převeďte do angličtiny. Já říkám převeďte, nikoliv přeložte, protože samozřejmě v té angličtině tam má trochu jinou logiku. A až to budete sepisovat v angličtině, až zjistíte, že budete to psát jinak, no, trošku budete tam psát trochu jiný věci. Ale už budete mít za sebou to, že to budete mít jednou sepsaný v tom rodném jazyce. No, takže už takový ty nelogické věci, které nebo nedostatečně třeba odůvodněné věci, které se vám vloudily v té angličtině, protože tam jste to nerozpoznali, že tahle ta argumentace vlastně tak úplně nesedí, tak to už bude vychytané. Jako je to pro nás velká nevýhoda, kdo teda nemluví, pro koho čeština, angličtina není ten rodný jazyk, tak je to nevýhoda, protože na kvalitě toho, jak ten text vypadá, tak na tom hodně záleží, jestli taky bude přijatý do tisku nebo ne. Protože jako musí to být i hezký, nejen srozumitelný, ale musí se to pěkně číst. Což jako opravdu v tom jazyce tak úplně nezvládá. Zas teda je trochu výhoda to, že používáme jednodušší jazyk, což v té angličtině v tom odborném textu by to mělo být pokud možno jednoduchým jazykem. A druhá výhoda, že ten náš text, náš článek projde dvěma kontrolami. Prostě když to dává smysl jak v angličtině, tak v češtině, tak to bude lepší. Vychytali jsme víc nějakých chyb, které se tam mohly vloudit. Takže berte to jako nutný zlo, ale nese to sebou i určitý pozitivum. Tak, pořadí, v jakém se sepisují, nebo části, který má článek, tak víte, že nám vepředu je titul, potom je nějaký abstrakt, stručný shrnutí, většinou to je 250 slov, ale někdy taky třeba jenom 200 slov, nebo dokonce 150, a někdy třeba 300, ale nejčastěji tak těch 200-250 slov. Úvod, kde teda něco jako literární úvod, ale mělo by to být mnohem stručnější. Tam v úvodu nejde o to ukázat, co všechno o tom víte, ale zdůvodnit, proč jste chtěli dělat tady lidskou a proč to bylo potřeba dělat. Uvízt do kontextu tu vaší studii. Prostě nemělo by to být review. V některých časopisech jsou na to velmi přísní a na schvalování to dávají malý prostor, že to nesmí být delší než jako jedna stránka nebo něco takový. V některých časopisech je zvykem třeba to udělat jako literární review trošku. No, musíte se podívat, co je zvykem v tom daném časopise. Úvod končí posledním odstavcem, kde řeknete, co teda v opravdu v jedné větě, maximálně ve dvou, úplně maximálně ve třech, co teda je cílem té práce. Proto jsme se pokusili zjistit, zda osoby, které byly škrábnutý kočkou, vykazují častější výsky unipolární deprese na souboru XY reprezentantů normální populace. Opravdu jasně, co teda je tím cílem té studie v jedné větě optimální. Poslední odstavec úvodu. Následuje kapitola metody, materiál a metody, kde podrobně popíšete metody, které jste v té studii použili, včetně teda statistických metod, zase podrobně popsané statistické metody, které jste použili, aby to kdokoliv mohl po vás celý reprodukovat.
na rozdíl od diplomky, ty metody, které už byly opublikované a jste se od nich neodchýlili, tak můžete jako tam dát jenom citace, jo, že je to popsané v té a té práci. V diplomce, jak jsem říkal, tam musíte ty metody popsat, protože tam jde o to ukázat, že umíte popsat ty metody tak, aby se daly zreprodukovat. V tom článku tam jde o to, aby to kdokoliv mohl zreprodukovat, s tím, že se může, že třeba nucený se podívat do nějaké další literatury. Další kapitola je výsledky, stejně jako v diplomce, tabulky, číslička, grafy, ale žádná interpretace. Jako jo, samozřejmě musí tam být, že jste zjistili, že ženy jsou signifikantně nižší než muži a závorka P se rovná tolik a tolik, T pro, já nevím, pro stupní volnosti, pro 10 stupní volnosti, bylo 34, Kohenovo D bylo 1,2. Ne, bylo, ale jenom prostě to čistíčko rovná se 1,2, konec závorky. Jako jo, když popisujete výsledky, tak nezačnete tím, že signifikace byla tolik a tolik, Kohenovo D bylo tolik a tolik, od celějšího bylo tolik a tolik. Začnete tím věcně, jako co jste viděli, že teda byly vyšší, nebo menší, nebo chytřejší, než ta skupina. A pak teprve dáte ty číslička. Většina výsledků v článcích je ve formě tabulek, ale je dobrý, je tam dát i ve formě nějakých grafů. Prostě každý článek, podle mě teda, a snažím se to prosazovat dlouhodobě, by měl obsahovat aspoň dva grafy, protože prostě to je to, co je názorný, co zaujme toho čtenáře a hlavně co přesvědčí toho čtenáře. Když to na vlastní oči vidí, tak je to mnohem jako lepší, než když si jenom přečte nějaký číslička P se rovná tolik a tolik. Tak, v jakém pořadí se pisujeme jednotlivé? Jo, to byla teda kapitola výsledky, následuje kapitola diskuse, kde převedete ty výsledky na poznámky a zařadíte je do toho celkového kontextu toho, co už se ví a co se ještě neví, a odvodíte z toho, co by se mělo dělat, co by se nemělo dělat, co je zbytečné už třeba dělat. Ukázat, když vám to vyjde jinak než někomu jinému, tak proč to asi vyšlo jinak. No a můžete tam dát nějaké hypotézy, jak si ty jevy, které jste tam viděli, jak si je vysvětlíte, když teda v nějaké té explorační části i studie najdete nějaký jevy, které jste předem neočekávali, tak je tam popíšete a navrhnete případně jejich vysvětlení. Jo, já se vždycky snažím, když je to konfirmační studie, tak tam dám do kapitoly výsledky, dám do kapitoly a kromě konfirmační části studie, tam dám pak část 2 nebo B, explorační část studie, kde teda popíšu ty výsledky, které jsem nečekal předem, ale které by mohly být zajímavé. Ty můžu taky pak diskutovat v té diskusi. Pak by měl následovat závěr, conclusions, kde teda stručně v malinkém odstavci shrnete ty nejdůležitější závěry, co z toho plyne z té vaší studie, co z toho plyne třeba pro praxi, nebo co z toho plyne pro teorii. Mělo by to být krátký, stručný a nemělo by to kopírovat to, co je už v té diskusi. Tak, jakým způsobem je, pak následuje teda seznam literatury. Ještě tam bývá teda mezi tím nějaký acknowledgement, poděkování grantovým agenturám a lidem, kteří vám s tím pomohli a přitom ne tak intenzivně, aby si zasloužili být spoluautory toho článku. Tak, takhle je to v tom definitivním článku.
ale ve skutečnosti pořadí sepisování toho článku je jiný. Začnete kapitolou výsledky, potom napíšete kapitolu metodika, protože už víte, co jste do toho článku všechno zahrnuli. Pak napíšete kapitolu diskuse, kde teda interpretujete ty výsledky, které vám vyšly, převedete data na poznámky. Pak napíšete teprve úvod, protože musíte uvést do kontextu ty poznatky, ke kterým jste došli, a musíte zdůvodnit, proč vlastně tyhle poznatky byly důležitý. Takže nejdřív musíte vědět, k čemu jste došli a co budete tvrdit a jak to bude podložený a čím to bude podložený, a pak můžete napsat kvalitní úvod. Pak napíšete abstrakt, kde to velmi stručně shrnete, ty své výsledky, nejen výsledky, ale i metodu, kterou jste k ním došli, a i úvod v jedný ve dvou větách by taky mělo být jasný z toho, proč zhruba jste tady vstupovali. Takže napsat kvalitní abstrakt není vůbec nic lehký. No a na závěr název. Název musíte udělat tak, aby odpovídal tomu, co teda je obsahem toho článku, a zároveň aby zaujímal. Vědci jsou ty dneska strašně zaneprázdnění, toho času je hrozně málo, takže 90% lidí, kteří přijdou do styku s tím vaším článkem, si přečtou jenom jeho název. Takových 8% si přečte ještě abstrakt. A jenom tak 2% si přečtou celý článek. Takže se snažte, aby to nejpodstatnější jste zjistil, se dalo zjistit už z toho názvu, případně z toho abstraktu. Název musí zaujmout, musí být jasný, jako co tam zhruba hledat. A bylo by dobré, když se tam z toho názvu pozná, co jste našli. Takže opravdu nižší inteligence u osob nakažených, u studentů nakažených cytomegalovirem. Case control study. A zbytek je potřeba, aby se našlo v tom abstraktu. Do abstraktu se teda nedávají citace, ale můžou se tam, a měly by se tam dát výsledky, i ty čísla, ty signifikace. Aby skutečně ty líní, ty strašně zaměstnaný badatele si přečetli ten abstrakt a už věděli, co jste zjistili a nějaký materiál. A mohli to tím pádem odcitovat tu vaši práci, protože kromě toho, že se snažíme mít co nejvíc článků, tak se snažíme, aby naše články byly co nejvíc citovaný, to se taky počítá. Kdybych se vrátil k diskusi, je dobrý na začátku diskuse v jednom odstavci shrnout ty výsledky zajímavé, který potom budete diskutovat. Oni už jsou o kapitolu vejš v té kapitole výsledky, ale je dobrý je tam zopakovat. Čtenář je nepozorný, a ještě u podivu nepozornější jsou recenzenti, kteří budou rozhodovat o tom, jestli ten váš článek bude akceptovaný do časopisu nebo vám pohodí na hlavu. A proto je potřeba velmi často prostě vůbec nevědět, o čem ten článek byl. Hledají tam něco, co tam úplně mělo, a nevšimnou si těch zajímavých věcí, na které jste přišli. Takže je to potřeba to tam zopakovat. Někdy je taky výhodný, někteří kolegové nacpou ty výsledky ještě i do toho posledního odstavce toho literárního úvodu. Řekne, chtěli jsme zjistit to a to a zjistili jsme to a to. Většinou ten recenzent požaduje, aby se to tam tady vyhodilo, protože to tam nepatří objektivně, ale než to nařídí, tak si to přečte. A když si to přečte třikrát, v tom
tomu článku, tak je velká pravděpodobnost, že pochopí, o čem ten článek opravdu byl a co je ten jeho skutečný přínos. Takže tady to rozhodně ten první odstavec diskuze nikdy nevynechte, s tím úvodem to už je záležitost jako z vkusů. A určitě prostě potom v těch conclusion zase ty důležitý věci uvidíte. Dneska v některých časopisech se požadují kromě abstraktů ještě highlights, nebo prostě takové, ještě další jako summary, který by mělo být pro něco jako abstrakt, ale mělo by to být pro neodborníky nebo odborníky jiných oborů. Většinou je to prostě jinak převyprávěný ten abstrakt stručnější. Jako myslím si, že je to výhodný, když to tam je, protože zase větší šance, že ten recenzent to pochopí, o čem to bylo. Jo, pod abstraktem ještě by měla být klíčová slova. Jsem zapomněl. Několik ty termíny, které jsou důležité, které se vztahují k tomu vašemu článku, který pomocí kterých to, nějak, to najdou vyhledávače. Když si někdo zadá do vyhledávače kombinaci nějakých termínů, tak aby to naš a vztahují se k tomu vašemu článku, tak aby to ten článek opravdu našlo. Takže musíte přemýšlet, který klíčový slova chybějí v názvu, případně který chybějí i v abstraktu. A ty tam doplní, ty vyhledávače to vyhledávají podle titulu samozřejmě, to vážej, to je jako důležitější, se to vyskytuje v titulu, ty vyhledávané termíny a podle abstraktu a podle těch klíčových slov. Takže ty klíčové slova. Zamyslete se nad tím, kdo všechno by mohl mít zájem si, nebo u koho byste chtěli si přečet ten váš článek a co teda za klíčový slova bude asi vyhledávat. A ty přidejte do toho seznamu klíčových slov. Vždycky ty definitivní data, na kterých jste provedli ty analýzy, dejte do soubor s těmi daty, dejte do nějaký veřejný databáze. Ať si kdokoliv může ty vaše číslička překontrolovat. Zase, když tam najde něco zajímavého, co jste třeba vy přehlídli, tak budete mít minimálně citaci v určitých, asi v nemalém procentu případů, budete i spoluautory toho článku, když to bude slušný člověk a když to opravdu bylo velmi důležité. Já dneska, když dělám recenze na články, tak ten článek nedoporučím publikování, pak lidé budou uložený ty data do nějaký veřejně přístupné databáze a odkaz na tu databázi nebude přímo v tom článku. Dřív to bylo tak, že tam se napsalo, data jsou k dispozici na vyžádání, ale v skutečnosti teda, když potom se člověk snažil z toho autora ty data získat, tak se mu to mnohdy nepovedlo. Takže dneska v době internetu a v době těch veřejných databází určených pro ukládání dat by mělo být naprostou normu, že ty data, na základě kterých to bylo uděláno, budou samozřejmě v anonymizované podobě uložený v těchto databázích. Databáze komerční, kde musíte za to platit, je Triad. Dobře funguje a je obecně přijímaná fiction. Jo, takže zadarmo si tam ty data dáte a kdokoliv si to může stáhnout, včetně toho recenzenta, který bude posuzovat, jestli ten váš článek má být publikovaný nebo ne, tak si to tam může najít. Stáhnout a reanalizovat. Vždy, jak už jsem říkal, vždycky se snažte studii předregistrovat
a v článku uvést linky na předregistraci, kde si to může dotyčný čtenář zkontrolovat, jestli ty hypotézy jste opravdu udělali předem, než jste nasbírali data, nebo až dodatečně. A jestli jste se nedopustili cherry picking nebo e-hacking. Tak, formální úpravy textu. Sepsali jste text. Znovu si podrobně přečtěte instrukce pro autory. Je dobrý si přečíst ty články, které vyšly nedávno v tom daném časopise. Mimochodem, to je potřeba udělat hned na začátku, protože velmi často platí, že něco jiného napíšou do těch instrukcí, že teda chtějí ty a ty typy články, a něco jiného je pak v praxi. Prostě napíšou, že klidně odpublikujou i články týkající se toho a toho. Pak, když si přečtete 20 článků z toho časopisu, tak zjistíte, že takové se tam nikdy nepublikovalo, takže nemá cenu to tam posílat. Přizpůsobte formát tomu požadovanému formátu toho časopisu. Týká se to i formátu citací, každý časopis chce trošičku jiný formát citací. Ty editoři měli fantastickou, neuvěřitelnou fantazii, že prostě člověk by řekl, že na tom se nedá moc změnit, ale v každém časopise je to trochu jiná, takže to musíte udělat tím tam posadu jejich formátů. Přičemž samozřejmě dneska, když máte nějakou tu osobní bibliografickou databázi, tak to nemusíte přeformátovávat ručně, ale stáhnete si ten plán třeba pro Evernote a necháte si vygenerovat seznam literatury už v tom správném formátu. Opravit třídy samozřejmě, spelling, gramatika, bude to v angličtině, takže můžete využít programu Grammarly, což v té základní verzi je zadarmo. Je to mnohem lepší kontrola gramatiky i spellingu, než to, co je normálně ve Wordu. No. Takže stáhnete si to do toho, z nějaký tý webový stránky Grammarly a ono se vám to integruje do prohlížeče, do Chromu třeba, a zároveň se vám to integruje do programu od Microsoftu, nejsem si jistý, jestli i do LibreOffice. Takže potom, když přibude vám tam jedna záložka, a potom, když budete psát něco v angličtině, tak automaticky vám to bude vyhledávat možné chyby a nabízet opravy. Funguje to dobře, i ta neplacená verze, ta placená verze je ještě šikovnější, ta vám umožní i nastavit správný styl třeba toho textu a takových věcí. Takže určitě tohle si pořiďte, když budete psát něco v angličtině. Nechte si ten článek zkontrolovat rozhodně od co nejvíc spolupracovníků a pokud možno i od někoho, kdo dělá úplně jinou problematiku. Takže každý tam najde trochu jiný chyb. Nepodceňujte hledání chyb. Takhle jsem přišel už dvakrát v životě o možnost publikovat kvalitní článek ve velmi kvalitním časopise a musel jsem se pak spokojit s mnohem horším časopisem, protože tam byly nějaký blbý chyby, že se neshodovalo počty v tabulce s počty, který jsem uváděl v abstraktu. To se velmi snadno může stát a je potřeba tohle vyhledávat. Jednou mě takhle byly takovýhle hlouposti, neprošel článek do PNHS, takže prostě špičkový časopis a na takovýhle hlouposti prostě to, když ten recenzent vidí, že
že nejste schopní pořádně sladit, aby vám sedělo čísla v tabulce v textu, tak kdo ví, jak vypadá ta vaše vědecká práce, kdo ví, jestli jste teda udělali ty pokusy pečlivěji, než jste připravovali ten rukopis. Takže opravdu snažte se, než ten rukopis odešlete, aby byl dokonale zkontrolován. Se píšete průvodní dopis, kde napíšete, prostě posílám vám ten a ten rukopis, myslím si, že to bude výborný pro váš časopis, protože jsme tam zjistili to a to a odpověděli jsme na tu a tu zásadní otázku. Těším se na vaší odpověď. Někdy do toho průvodního dopisu musíte napsat ještě nějaké další věci, že to na vás chce přímo, že to musí pro autory, třeba kolik to má slov, nebo která komise etická to schválila. Takže to si zase podívejte, jestli ten časopis nemá nějaký takový požadavek. Ale důležitý je prostě zaujmout toho editora, že aby si uvědomil, aby jako došel k závěru, že tenhle článek je o něčem zajímavý a že by stálo za toho veřejný. Dneska články se většinou submitují elektronicky, že uploadujete na nějaký server a ještě tam k tomu vyplníte spoustu dalších údajů. Takže publikování vám nějaký čas zabere, zejména když tam máte vybrat i možný recenzenty, to ty články, ty časopisy na vás chtějí $2500, ale to, aby prozradit tím, který recenzenti by o tom něco mohli vědět z jejich, rady redakční třeba, tak jako to už musíte za něm dělat vy. Ne všude, někde teda nevybíráte z redakční rady a můžete tam napsat jakýkoliv recenzenty, pak někdo zkontroluje, jestli třeba to nejsou spoluautoři nějakých vašich recenzních článků, nebo jestli nejsou ze stejné instituce nebo ze stejného místa. Ale takže to zabere nějaký čas, ale pořád je to krása proti tomu, než když jsme to posílali poštou vytištěný. No, takže jako je to okruz, ale mnohem menší, než byl v minulosti. No, odešlete to tam a budete se modlit, protože jako, je to víc takový, je to, to jestli ten článek vám vezmou nebo nevezmou, to je opravdu velikánská loterie, přičemž je to loterie jednak že těch výher je docela málo v současné době tím, že publikují ty země, kde se dřív moc nepublikovalo a začínají dělat i kvalitní výzkum a těch výzkumníků tam mají moc. Tím myslím i jako bývalý socialistický země. Dřív jako odsaď těch článků, když někdo napsal jeden článek do roka, tak to byl zatraceně dobře. Dneska je běžný, že prostě 10 článků, jako 10 článků ročně není nic přehnaný, jako dobře zavedený laboratoř. Takže těch článků je strašně moc a toho místa, kde to publikovat, je málo. Takže naprostá většina těch článků je odmítnutá. Naštěstí teda stouplo i počet těch časopisů, protože zrovna ty elektronický se zakládají velmi snadno, ale je to velmi dobrý biznis. Takže jako, když vám počítejte s tím, že ten článek vám nejspíš odmítnou, když ho tam pošlete. Ale máte možnost ho poslat do další a tak dále. Je neetický a zatím, co vím, se chce to nedělá, že by člověk poslal ten rukopis rovnou do několika časopisů a čekal, kdo to přijmou. Asi by se dostal na nějakou černou listinu a pak by v budoucnu měl velký potíž. Vy tam při tom submitování potvrzujete, že ten rukopis je zaslaný jenom do jednoho časopisu.
Takže čekáte, jak to dopadne, kdyby se dlouho nic nedělo, kdyby se víc jak dva měsíce, tak můžete napsat nějakou referenci. Dneska můžete sledovat, co se s tím vaším rukopisem děje na přímo na té webové stránce, kde se to uploadovalo. Většině časopisů tak je, že tam vidíte, jestli se s tím něco děje, jestli už ho mají recenzenti, jestli už vrátili, jestli už to má u sebe zase editor, tak dále. Takže první věc, nevykašlete se na to, jsou i časopisy, kde ten editor je opravdu flink a může mu to ležet několik měsíců prostě na stole, nebo už mu tam leželi na stole ty odpovědi recenzentů a on nic s tím nedělá. Takže hlídejte si i tady na sto. No, když máte štěstí, tak vám ve většině případů dneska, aspoň teda v těch oborech, kde já dělám, nebo v těch oblastech, kde já dělám, tak většinou do týdne přijde zdvořilé odmítnutí, že to vůbec neposlali recenzentům, že mají, že jistě ten článek je kvalitní, ale mají spoustu strašně kvalitní, ještě mají samý kvalitní a musí mezi nima ta čtyři vybírat. Takže vám to hodí na hlavu, aniž by to viděl nějaký recenzent. Někdy to posoudí ten editor, někdy to dokonce zkonzultuje ještě s nějakým členem redakční rady, ale velmi často já říkám, že to dělá vrátné, že prostě mechanicky bez nějakého většího posouzení kvality toho článku, tak vám to vrátí jenom kvůli tomu, že prostě nestíhají. Dneska sehnat recenzenty na ty články je velmi obtížný, musí se komunikovat s velkým počtem potenciálních posuzovatelů a naprostá většina z nich to odmítne. No, protože sice ty vydavatelé za to mají obrovské peníze, ale tu práci za něj dělají zadarmo ty recenzenti, tu hlavní práci. Ten recenzent za to nic nemá, jenom tím ztratí celý víkend, když prostě si musí přečíst celý rukopis a napsat na to nějaký nějaký posudek vlastně, jaký chyby tam jsou, co by mělo být jinak a doporučení. Takže to naprostá většina lidí neudělá, jsme strašlivě zaměstnaní. A když to někdo udělá, tak je to třeba nějaký váš konkurent, takže ten chce vědět, co teda třeba zrovna děláte, chce vám to třeba vás zbrzdit trošku, nebo je to nějaký student, velmi často běží studenti a možná i ty undergraduje vám to tam bude zřejmě podle kvality nebo množství znalostí, které tam určitě projeví. Ty odborníci, kteří opravdu by k tomu mohli něco zásadního říct, tak se k tomu dostanou velmi málo kdy. Takže v podstatě ten screening první je ten vrátný. Když projdete tímhletím screeningem, tím prvním, tak se to pošle recenzentům, pak je seženou, když je neseženou, tak vám to znovu hodí na hlavu, když to všichni odmítnou, že prostě jsou moc na neprázdný. No a ten druhý screening je ten PhD student, který teda je polichocený, že má jako napsat recenzní posudek a prostě buď je to chytrý PhD student a řekne vám tam, že je to hezký, že jste to udělali permutačním testem, ale on by dával přednost bajasovské statistice a tak dále, mesiánské statistice, nebo vám řekne, proč jste tadyhle použili parciální korelaci, když jste měli použít multivariate metodu nějakou. To, že teda je to multivariate metoda, toho nepozná, že to ještě nevím, prostě má nějakou základní kus statistiky.
Takže kvalita recenzních posudků v současném recenzního řízení šla v posledních 10 letech dramaticky dolů. A je to další krize, do které se dostala věda, kromě té replikační krize, tak současná věda není zařízená na ten obrovský převis rukopisů, který vzniká, jako je Čína, Turecko, Irán a bývalý východní blok. Takže jako je to mnohdy velmi náročný, aby ten článek nakonec byl přijatý do kvalitního časopisu a vyšel. To nesmíte se nechat odradit, ono jako nakonec zatím všechny články, co jsem jako chtěl publikovat, tak publikovaný nakonec byly. Ale už se taky stalo, že jeden z nich byl přijatý do 27. časopisu, kam jsem byl poslal. Takže si umíte představit, jaká je to radost prostě dostat po 16. časopisu odmítnutý rukopis a vymýšlet tam ještě jiná, kde se to dalo prostě. Tak, co teda, když máte to štěstí, že vám to nehodí na hlavu ani vrátnej, tak vám to nespí hodně na hlavu ty recenzenti, ale tam jsou dvě možnosti. Je to, že teda definitivně, a že to teda se ne, že to s váma už nikdy nic nechtějí mít, a napíše ten mentor. A nebo teda vám napíše, že teda to vypadá nadějně, ale že teda recenzenti tam našli celou řadu důležitých jako nedostatků, který, když se vám podaří odstranit, tak by to mohli vzít. Tohle je velikánský plus, protože potom ve 4 případech z 5 je šance, že vám to vemou. Když teda víte, jak se tím rukopisem zachází, takhle podmínečně odmítnutý, kdy teda ještě máte šanci s tím něco udělat. Prostě vy musíte přesvědčit ty recenzenty, ty PhD studenty, že teda jako odvedli solidní kus práce, že teda vylepšili ten rukopis a že teda jste udělal ty změny, které byly potřeba, protože článek je možný publikovat. Takže vy musíte vzít posudky, odčíslovat si všechny námitky a pak jednu po druhý brát a nějak na ní rozumně odpovědět. Včetně toho, že je potřeba jako udělat nějakou změnu. I když je to nesmyslná námitka, tak vy se musíte tvářit, že je smysl plná. Jo? A že teda jste to ošetřili. No, ono, pak by to nepochopil ten PhD student, tak jste to aspoň minimálně jste to nenapsali dostatečně jasně. Jo? Takže změníte formulace, změníte ten text. Když něco můžete přepočítat podle toho, jak on to požaduje a není to příliš velký nesmysl, no tak to přepočítejte. Protože jako potom, jestli měl pravdu on, nebo vy, tak o tom bude zase rozhodovat jenom on. To není, že by někdo posoudil vaše námitky a jeho námitky a určil, kdo má pravdu. Ne. Prostě ten, kdo to musí doporučit, je ten recenzent nakonec. Takže se musíte snažit ty námitky svý odpovědi udělat tak, aby byl potěšený, že teda opravdu se mu podařilo vylepšit váš rukopis a že teď už to bude dobrý. Takže v takovém případě, když to takhle zapíšete, tak máte asi ty 4/5 šanci, že když ne v tom hned prvním kole, myslíš v prvním kole ne, on si tam najde zase nějaký další námitky, ale všichni bude mít, už to můžou být jenom drobnosti, tak v druhém nebo v třetím kole se vám to přijmou, ten rukopis. Já jsem zapomněl ještě na jednu věc. Dneska je novinka, nebo novinka posledních několik let, se rozmáhá, nebo je přípustný
dávat ten nepřijatý popis do preprintového archivu. Dřív začali s tím fyzici, když to dělají 20 let, že ten rukopis zároveň s tím, jak ho posílají do redakce, tak ho uložejí do preprintového archivu, kde si ho kdokoliv může přečíst. A uložení toho preprintu není považovaný za dvojí publikaci. A samozřejmě, když někdo si dělá rešerši, tak by se měl podívat i do toho preprintového archivu, jestli teda se o tom něco neví. A ten preprint případně odcitovat. Takže vám tím můžou, jednak máte pojištěnou prioritu, jednak máte cenné další publikaci, jako publikace se to nepočítá, ale můžou vám tam nabíhat citace. Jo? Takže je to pro vás i výhodné. Takže rozhodně je dobrý ten rukopis vrazit do nějakého preprintového archivu, třeba PRJ má preprintový archiv, nebo BioArchive, to je asi ten nejprestižnější. Jsou ještě nějaký další. Tak, poté, když máte teda to štěstí, když máte smůlu a nepřijmouváte ten článek, tak se neběžte pověsit, ale pošlete to co nejdřív do dalšího časopisu. Ten odmítnutý rukopis by vám neměl ležet na stole díla 14 dní. A optimální je, když odejde do dalšího časopisu během dvou dnů. Měli byste usilovat o tady to, ale někdy to nejde. Ale rozhodně, ať vám to neleží na stole díla 14 dní. Uvědomte si, že opravdu se může stát, že vám to přijmou do 20. časopisu. Takže musíte ocenit. V případě, že vám to teda přijmou, tak nejdřív, když teda ráno vystřízlíte z toho, jak se to oslavovali v hospodě, tak práce nekončí. Vy jste se měli postarat o to, aby se ten článek dostal co největším počtu čtenářů. A to takovým, který opravdu to využijou pro svoji práci a budou vás taky citovat. Takže doporučuji ten článek dát co nejdřív na internet. Pak je to ten časopis, kde jste za to platili, za to publikování. Tak potom to není nic nelegálního, to je pořádku, a navíc je to trochu zbytečný, protože je tam, ty články jsou, když za ně zaplatíte, tak jsou volně přístupný komukoliv. Jsou volně na webu. Jsou to elektronické časopisy a kdokoliv už zadarmo si to pak může přečíst. Pakli to je ovšem neplacený časopis, tak vy dokonce musíte podepsat kopiáru a slíbit, že to nedáte na síť. Tak tady doporučuji, abyste teda to podepsali a pak to nedodrželi. Protože to je jako závazek vynucený v krajní nouzi. Vy nemáte jinou možnost. Prostě tohle se týká všech časopisů. Taky nikdy v životě neslyšel jsem, že by někdo byl za tady to popotahovaný. Takže opravdu dejte ten svůj článek, preprint z něj na web, aby byl volně dostupný. A až vám přijde definitivní verze, seženete elektronickou verzi, tak i když vám řeknu, že to nesmí na web, tak to dejte na web. A ani s tím se ještě nespokojíte, ještě je potřeba elektronickou verzi toho článku rozeslat všem odborníkům, o kterých si myslíte, kteří pracují v té dané oblasti, kde by teda byla šance, že třeba vás pak budou citovat. Tak. No a teď už jenom shrnutí.
Článek se sepisuje v nějakým určitým pořadí, který se nekreje s tím výsledným pořadím. Rozhodně první se píšou výsledky a poslední abstrakt, před ním teda ještě ten úvod. A titul teda se dává úplně. A okamžitě, kdy teda probíhá recenzní řízení, tak za hlavní zásada, kterou si musíte vštípit, je, že oponent má vždy pravdu. Pokud se mýlí a nemá pravdu, platí bod číslo 1. No a třetí zásada, přijetím rukopisu do tisku, práce s článkem nekončí, ještě se musíte postarat o to, aby se o tom článku dozvědělo co nejvíc. Článku je dneska strašně moc a kdo se o ty své články nepostará, tak tyto články prostě si přečte málo lidí. Tak, 10 minut přestávka.